Víte, jak vypadá mešita? Právě jsem v Praze a najednou se jdu podívat. O muslimech a islámu se tvrdí různé věci. A právě proto mě zajímá, jak taková česká mešita vypadá. Myslím, že budeme všichni dost překvapeni. Pojďte se podívat se mnou. To není přechod, ty vole. Mešita se nachází v téhle ulici. Nevidíte žádné minarety, prakticky jenom rodinný barák. Překvapuje vás to? I toto je důkazem toho, že o muslimech tak se říkají spoustu věcí. A ne, všechny jsou pravda. Pokud si myslíte, že islám do Evropy nepatří, nebo že Korán, tak je kniha plná nenávisti, pletete se. A koukejte na toto video, protože já vám řeknu proč. První a nejčastější mýtus. Muslimové jsou teroristé. Co je na tom pravdy? Vůbec, ale vůbec nic. Islám nemá o nic větší sklony k terorismu, jak jakékoliv jiné náboženství. Proč se teda někteří pomatení jedinci odpalují ve jménu Aláha? Jenom země, ve kterých žije hodně muslimů, mají dost černou novodobou historii. Kvůli neustálým válkám, nezhodami mezi sebou a obrovským sociálním propastem začaly v těchto zemích různí aktivisté zakládat teroristické organizace. Jejich cíl není nijak extra nábožensky vznešený, jde jenom o moc a frustraci. A aby měli výmluvu pro své činy, začali islám znásilňovat tak, jak se jim to hodí. Terorismus roste a vzniká kvůli sociálním problémům a ne kvůli islámu. Ostatně víte, kde žije nejvíc muslimů? V Indonésii. Což je země ostrovů, velikánských pláží, luxusních dovolených, prostě ráj na zemi. Indonésie mi nepřijde jako země plná teroristů, co myslíte? Druhý mýtus. Islám do Evropy nepatří. Je to totální blbost. Dějiny Evropy jsou spjaté s dějinami islámu. Některé z událostí, které se staly, dokonce přímo ovlivňují dnešní kulturu. A btw, toto je učivo střední školy. Právě díky muslimům došlo v Evropě v 10. století k obrovskému rozvoji věd. Astronomie, filozofie, matematika. A byli to právě muslimové, kteří pro nás znovu objevili antiku, která by jinak zůstala k radosti tehdejších křesťanských kněžích zapomenuta a spálena. Renesance a osvícenství by nikdy nepřišlo a dnešní společnost, dnešní hodnoty a demokracie by nikdy nevznikly. Ostatně jednoduchou ukázkou toho, proč muslimové byli tak podstatní pro naše dějiny, je například i to, že používáme arabské číslice. Třetí mýtus. Korán je kniha plná nenávisti. Poslouchejte. Když panu zasnoubenou muži najde nějaký muž v městě a bude s ní ležet, ukamenujete je a zemřou. To je taky citace z jedné nenávistné knihy, z Bible. Všechny náboženské texty, včetně Koránu, jsou několik staletí staré a nikdy je nelze brát doslova. Není to návod na sestavení poličky v IKEA. Vyjadřují se v myšlenkách, v obrazech a je třeba je číst mezi řádky. Dokonce si na některých místech naprosto běžně logicky protiřečí. Doslova je chápou jenom dva typy lidí. Za prvé jsou to extrémisti, kteří potřebují výmluvu pro své činy, ale za druhé jsou to antiislámisti, kteří potřebují argumenty pro své myšlenky, které si vycucali z prstu. Muslimů jsou na světě skoro 1,5 miliardy a útoků provedených extrémisty jsou ročně asi 1700. Pokud by Korán byl skutečně kniha plná nenávisti, nezdá se vám to trošičku málo? Ve skutečnosti, na počet obyvatel je v České republice víc vražd, než ve světě útoků kvůli islámu. Dám vám radu na závěr. Nevěřte všemu, co čtete na internetu, nevěřte všemu, co slyšíte v hospodě a už vůbec nevěřte tomu, co se vysílá v televizních novinách. Obrovské množství informací o muslimech jsou jenom vymyšlené pohádky, které s realitou nemají vůbec, ale vůbec nic společného. Jsem zapomněl, čím začínám. A už vím. Muslimský svět má bezesporu svoje problémy. Nemůžeme ale hledat vinu tam, kde není, to znamená ve všech muslimech plošně, anebo v celém islámu. Nemůžeme diskutovat o tom, jestli muslimy ano nebo ne. To je blbost. Naopak, měli bychom se zamyslet, jak můžeme muslimům pomoct zbavit se všech teroristů, radikálů a extremistů, které mezi sebou mají. To je jediná win-win cesta pro všechny. Ne, mě přijde úplně, kolik je mešit v Praze, v České republice? Dvě?
Čtyři. Mně přijde úplně absurdní, jak prostě kvůli blbému rodinnému baráku, jak se vůbec diskutuje o tom, jestli postavit nebo nepostavit mešity, chápeš? Dámy a pánové, kvůli tomuhle tomu videu jsem jel na smradlavý černý most. Musím vám říct upřímně, že nechtěl bych být muslim a jezdit tady do mešity, protože ta cesta je šílená. Aby jsem toto video udělal, tak pravděpodobně kameramanka z toho bude nemocná, protože je strašná zima. Pokud chcete ocenit to, že jsem si s tímto videem dal práci, tak ho sdílejte, protože i tím můžete pomoct trošičku rozšířit informovanost o tomhle tématu. Mějte se fanfárově, čus a pijte juice.